Že se lidé v předvánočním čase rádi sejdou u dobrého jídla a pití, je příjemná tradice. Nejinak je tomu v Kobylí, kde k takovému setkání mají příležitost v rámci zpívání podvěží. Tak přesně tato sváteční událost tu zahájila třetí adventní víkend. Dneska se nacházíme přímo pod kostelní věží u kostela svatého Jiří v Kobylí. Tato akce je nazvána Zpívání podvěží. Je to již tradiční akce několika leta u nás v Kobylí. Zapojují se do ní úplně, řekl bych, skoro všechny kulturní spolky u nás v obci. Zpívání podvěží samozřejmě není jenom o tom zpívání, ale je to i o setkávání lidí. Setkáváme se tady u dobrého vína, u dobrého pití a společně se zpíváním podvěží je spojen taky jarmark rukodělných výrobků našich občanů, ale i občanů z okolních obcí. Takže návštěvníci mají možnost, pokud to ještě nestihli, tak si mohou tady u nás pořídit krásné vánoční dárky, které jsou dělané opravdu srdcem a láskou. Rukodělný jarmark byl plný výborného jídla, pití a vánoční inspirace. O tento stáneček se starají tetičky z klubu Přátel historie. A co tady nabízíme? Tak nabízíme tradiční trdelníky, o který je velký zájem a dneska už je tady nemáme, mám tady poslední čtyři. Potom přesňáky, plněný povidlím, máme tady trochu vánočního cukroví, podvěžáček, kdy máme teda jak kdyby pro dospělí jako podvěžák a podvěžáček pro děti bez alkoholu. A potom jsme dělali jakový lodičky z oříšku. O co je největší zájem, tak o trdelníky. Začali jsme dělat dneska ráno v 6 hodin, takže čerstvý, kynutý a za 2 hodiny v podstatě vyprodaný. Měli jsme asi 300 kusů a všechno pryč. Co tady dneska nabízíte? No tak vánoční svícny, potom tady máme jmelí zlacený, zelený, ještě myslím tady máme, jo, a šampaň. A ty svícny, ty si vyrábíte sám? Ty vyrábíme, ano, ty vyrábíme sami, doufám, že se vám líbí. No, jsou krásné. A o které je dneska největší zájem? Tak nejvíc svícnu jsme prodali na hrob, na hřbitov, ty jsou tady dole, pod váma, už v podstatě jenom, no a potom trendový, to znamená bílá, světlá, světlý barvy jedou teďka hodně. Vy jste odsud z Kobyly? Ne, já jsem z Velkých Pavlovic. Zpívání podvěží pořádá vedení obce ve spolupráci s místními spolky. Do kulturního programu se zapojili děti z mateřské a základní školy, folklorní soubor Slunéčko, Farníček a smíšený sbor Jarmily Borovičkové. Já bych chtěl popřát všem, nejenom našim občanům, ale všem lidem hodně zdraví, protože to zdraví i sám na sobě poznávám, i ve svém okolí je to nejdůležitější, co vlastně můžeme mít. Takže hlavně to zdraví, štěstí a hodně pohody do nového roku 2020.